Tak pojďme na to, třetí kolo, teda třetí zápas gala večeru. Jenom fascinuje, teď mi jako to docvaklo ten gong, vlastně to je, když zvoní tramvaj. No, to je pravda, no. Ale to teďka Luboš Orm hezky zapracovaná na spodcích, je vidět, že rychlost mu opravdu nechybí. No konců jsme se posunuli taky o váhu níž, 67 kg, to možná ta rychlost už bude znát. Hezký zvedáky od Tomana. Vzhledem na to, že má ty ruce delší a je vyšší, tak ta krátká vzdálenost mu nedělá problém. Občas ty vyšší borci s tím mají přece jenom problémy, protože blbě se poskládáš. Jo, je to tak, tam ta výšková převaha Tomana je značná. A zase Šorm si podle mě toho je vědomý a hezky pracuje na těch spodcích. Byť to nevypadá jako tvrdý údery, tak věřím tomu, že se to ve třetím kole může projevit. 7 cm oficiálně, ale když tak na kluky koukám, tak mi to teda přijde víc. Buď to si někdo ubral, nebo někdo přidal. Spíš bych počítal s tím přidáním, protože málo kdo si umírá v bojových sportech. No, ale teďka to má hezky zapracovat zase tím zvedákem, jak ty jsi zmiňoval na začátku kola. Je vidět, že to vzdálenost si nablízko zvládá velmi dobře. Je vidět, že u vás se chtějí poštípat prostě. Teďka tam hezky Šorm došáhnul tou zadní rukou. A Toman zase hezky odchází s tím zvedákem. Pěkný zápas ze začátku hnedka. Zvedák je za mě strašně nedoceněný úder. Málo kdo, nebo teď se poslední dobu začal zase používat, ale bylo období, kdy vlastně spousta boxerů fakt jenom přímky anebo háky. A na zvedák se zapomínalo. Přitom je to strašně nebezpečný úder. Je, myslím si, že se možná na ně zapomíná z toho, že se tam zase člověk nejvíc otvírá, že to je jakoby nejvíc v ohrožení během toho zvedáku, že vlastně z té strany, kde ten úder dává, to jste téměř celý odkrytý, tak možná kvůli tomu se mohlo jakoby od něj opouštět, ale... Ale zároveň, když ho dobře trefíš, tak je to strašně nebezpečný úder. No tak za spoda nahoru vlastně máš jenom jediný cíl, co můžeš trefit, a to je brada, že jo, takže... No ještě může jít na spodek jako relativně, no, jako je polozvedák, polohák, dá se říct, tak. No a teďka Toman hezky zapracoval na tu blízkost, tam krásná práce z jeho strany. No, můžeme sledovat krásný zápas hnedka v tempu od prvního kola a je vidět, že oba dva borci přišli krásně připravený, dobře. No, všimněte si, jak zase naopak Šorm hezky pracuje hlavou, že se tam hezky potápí pod ty údery a ne všechno, co Toman vystřelí, tak trefí díky tomu. A musím říct, že na to, že má Toman jenom 5 zápasů za sebou, tak hodně dobrý. Působí sebejistě, což je samozřejmě v boxu alfa omega. Že... Zazvonila tramvaj. No a další zastávka, druhý kolo. Dá se to takhle hezky používat, no. Je to tak. Má to hezký, no, s těma pětkama. Pět zápasů, pět výher, pět let se věnovat boxu. No, jeho soupeř. To se ani nevšim. Moc hezký. Jeho soupeř má jenom jeden zápas víc, ale už zažil i porážky, jednu z nich na mistrovství republiky v semifinále. Na druhou stranu píše tady, že Luboš Šorm trénuje rok a 2 měsíce, tak jestli je to opravdu pravda, tak to všechno čest, že stihlo 6 zápasů do zvědovu. Že stihli i republiku. No, jako znám borce, co trénuje rok bez zápasu, znám borce, co trénuje 5 let bez zápasu, takže... To všechno čest. Volný pro druhé kolo. Prostě když chceš, tak chceš. Ne? Tak druhá zastávka. Jsme v druhé zastávce, pojďme na to. Druhá zastávka, druhý kolo. Borci zase začínají na těle. Jde za mě. Ondřej Toman působí lehce přesvědčivý. Byť bych řekl na začátku, že tam to bude spíš hra Šorma. Furt mu tam fungují ty zvedáky z té přední ruky a nebo z zadní, pardon. A Šorm s tím má problém, nedokáže to přečíst. A teďka zase, a pak Šorm vrátil hezký zadní zvedák taky. Taky je umí.
No a první minutka. A líbí se mi, jak borci oba dva kombinou, že to není jenom o jedničkách, o dvojkách, ale jsou schopný dát 3-4 údery za sebou. Což je známka toho, že už opravdu ten box trošku umíte. A zatím jsem viděl těch třech zápasech, i líbí matchmaking, protože ty zápasy jsou vyrovnaný. Mm-hmm. To je základ. To je základ každého dobrého zápasu, aby prostě šli dva borci bez ohledu na to, na jaký jsou úrovni, tak aby byli na stejné úrovni, protože pak je to zápas a pak je to o tom, kdo víc chce a kdo to líp zvládne a to samozřejmě diváky i nás nejvíc baví. Hezky Šorm se dokázal dostat za záda. Je pravda, že teda jak jsme tu prokecali to první kolo a prohodnotili, tak já vlastně ani nevím, komu bych to první kolo dal teda. No, taky nevím, ale naštěstí to není na nás, aby jsme to úplně hodnotili, takže se tohle můžeme dovolit. A teďka tam Šorm hezky trefil předním hákem. Možná na mě Šorm trošku působí rychlejším dojmem v tuhle chvíli a teďka pěkně trefil zadní. Nádherný pohyb, ale Toman se rozhodně nedá, hnedka vrátil. Tak můžeme sledovat krásný zápas ve druhém kole. No, hlavně mě čím dál tím víc překvapuje, že vlastně Toman je ten, který mu víc vyhovuje ta krátká zelenou, zatímco Sean je vlastně nejlepší ve chvíli, kdy udělá ten jeden krok dozadu. Ano, a tam z toho působí, když Toman jde dopředu, jde za ním, tak tam pěkně trefuje. A tam ta zadní byla teda z pekla, tam pěkně prošla. A zase. Jsem hodně překvapený, že vlastně, no teda od Tomana mě to nepřekvapuje, že je to rváč. Jak jsem říkal, brněčí kluci jsou hodně ostří, ale vzhledem na ty dispozice obou je to opačně, než by člověk očekával. Jo, ano. Tlačí Toman. A teda musím pochválit kluky, jak jsou krásně fyzicky připravený, protože tenhle co tempo zápasu, který oni nastavili, je jako neskutečný a pořád šlapou. Ani jeden z nich zatím nevypadá víc unavený. To mladý kluci. No, 18, není pravda, 20. Ale jako je pravda, že jsou mladý, ale to vůbec není známka toho, že by museli být dobře najetý, jako. Je vidět, že se na ten zápas poctivě připravili a to se samozřejmě cení vždycky. Dojeli jsme do další zastávky. Další zastávka, třetí kolo a tyjo, já se na něj moc těším, to jako je zápas podle mě jako na obě strany. Absolutně nedokážu říct jako tlak a myslím si, že i víc těch úderů přece jenom asi tam je na straně Tomana. Na druhou stranu Šorm, ty jeho údery jsou výraznější, pokud trefí. Těžko hodnotit. No, to si vůbec netroufnu říct, jako takým by tam ten zápas mohl jít. Já jenom hodnotím to, že ten zápas je jako perfektní a líbí se krásně vyrovnaný zápas. Aktivní hlavně. Přijímá rady od dvojice Kuběna, bezvoda je ten... No, myslím si, že závěrečné třetí kolo, které klidně může rozhodnout tady ten zápas. No určitě, věřím tomu, že oba dva rohy jsou si toho vědomí a jsou ochotní do tohle kola dát všechno. Ale to samozřejmě vypadá box hnedka zblízka na krátkou vzdálenost. Znova je Šorm ten, no, který ustupí. Tak ano, ustupí. Přesně tak, taky jsem to chtěl říct. A jsou krásný výměny teda. Což v ohledu ve chvíli, kdy trefuje, tak je dobře. Nesmí jenom ustoupit a nechat se zase přijít Tomana zatlačit, protože v tom případě vlastně dává soupeři ten tlak viditelný. No, ale je to hodně nepříjemný styl, který mu Šorm čelí, že Toman se vlastně furt lepí na vás, nedávám pokoj, nemůžete si odskočit, vydejchat se chvilku a vlastně de facto ten tlak na vás furt vyvíjí, to je hodně, hodně náročná situace pro Šorma. Skončil až u trenéra dole. No, můžeme to vidět často, že kluku mu vypadává chránič na zuby. A zase jsme na těle, hnedka suborci. Zápas, tak jsou hnedka u sebe a je vidět, že prostě styl brněnské boxárny je neměný, prostě tlak. Jistota vítězství je, když toho soupeře prostě přejedeš, nic nevymýšlet. Nebo ho knockoutuješ. Ještě. Pěkná výměna.
změna. Možná si myslím, že se víc hraje hra Tomana, ten jako dokáže si prosadit ten svůj styl a tomu konec konců možná může hrát pro ty bodový rozhodčí. Určitě, to je, jak jsem říkal, ve chvíli, kdy Sean dělá to, že ustoupí a trefuje, nebo prostě přidá k tomu i nějaký úder, tak je to v pořádku, protože ve chvíli, kdy jenom ustupuješ, tak vlastně dáváš tomu soupeři tlak. Tak. A tím pádem je takový pro bodový je ten, co tlačí ve výhodě. Tak, ale všimněte se, jak borci oba dva se teďka krásně nic nedarují, že se opravdu vyměnějí, jeden trefí, druhý trefí a nedají si nic zadarmo. Na rovinu jsem rád, že sedíme tady a komentujeme to, protože tenhle zápas je jeden z těch, který bych fakt nechtěl bodovat. Jo, tak myslím si, že pokud uděláš takovýhle krásný zápas, tak jste vítězi de facto oba, že tady opravdu v tom olympijském boxu nezáleží na tom, jestli to je zelený nebo červený políčko, ale že jste udělali perfektní zápas a jste dokázali tak, se opravdu zase prostat všechno. V danou chvíli je to štve. A jo, tak to jasný. A teďka hezký sidestep ze strany Shorma, to slyšíte ten sidestep do kříže, můžete vidět jenom v boxu. V jiných bojových sportech se moc nedělá a není vůbec jednoduchý ho udělat, takže to je krásná záležitost. A já se ho zkusil. Au, a teďka hezky zadní prošla. On by asi nebyl ani moc jako učený v tomhle, nevím. Byl by to něčemu dobrý? Někdo naučil? Tam vlastně, když jdou nohy do kříže, tak je hrozně jednoduchý tě hodit, je hrozně jednoduchý tě spálit na nějakou nohu. A proto se to nedělá. No, ono by ti nohy do kříže správně jít neměly samozřejmě, ale je tam, boxu, ten, je tam, ale je tam ten jeden okamžik, kdy vlastně dáš ty nohy k sobě. Takže ve chvíli... A nebo si třeba objevil novou techniku, která se začne časem používat? Ne, já jsem ji znal a to opravdu v MMA-ku nejde. Tam... Ne, jako já vím, jak už, já nepochybuji o tom, že to znáš, jenom jako myslím, že si třeba už objevil nějaký fígl, který by se dal... Tak si na to úplně nevěřím, no, věřím, že spousta věcí ještě nebyla objevená, ale tohle to nebude jedna z nich. Mimochodem, teď jsem nedávno koukal, nebo ne nedávno, před včera jsem koukal na to, co používá John Jones, na tu přední nohu, ty kopy na to, ty typy přišel, jako na koleno. To je strašná věc. Odsuzuješ to? Neodsuzuju, pokud je to dovolený, já si nemyslím, že to je, že to... Někdo to jako nemá rád, že to je jakoby nefér, že to může toho člověka hrubě zranit, jako... Ale tak jako nejsou to kuličky, že jo? No, jasný, jako... Kuličky to rozhodně nejsou, no. Mně se to líbí, jako za mě. Ale jako ve chvíli, kdy můžeš používat kopy na koleno z boku, vlastně ty, nevím, jak se tomu říká, vlastně jakoby pod to koleno, který vlastně taky můžou... Jakoby, jo, kalfkiky. Kalfkiky. Tak si myslím, že tohle ve svým podstatě obojí stejně nebezpečný. Já třeba sám jsem měl zraněnou podkolení šlachu a to je strašný peklo, takže jako ne z bojových sportů. Jo. A myslím si, že úplně jako ve svým podstatě pak už je jedno, co v tom kolení máš zbouraný. Jo, jo, tak určitě. Jako paradoxně ta podkolení šlacha teda za mě jako je strašný peklo, protože ono to pak jako je schopný se neustále vracet. Jo, to je hodně bejvá, udělat těch zranění. Vítězem se stává... Za brněnskou boxárnu Ondřej Miel Toman. Za mě konec konců zaslouženě, asi bych to viděl stejně, ale jak jsme zmiňovali, to byl extrémně vyrovnaný zápas a je vidět, že Toman po dnešku 6-0 a zcela oprávněně a velká gratulace k němu. Velká gratulace a potvrdilo se to, co jsme říkali vlastně po tom druhém kole, že Toman těch úderů tam dává prostě víc, je tam víc boxuje, byl tam ten tlak. Shorm byl přesnější, ty údery jeho byly signifikantnější, jak se někdy používá, ale nebylo jich tolik. A bohužel to nestačilo. No, přesuneme se hodně vach vejš, do 80 kg, o 3, jestli se nepletu v tom boxu, je to docela dost. Oni teď hlavně přibyli váhy, takže bych si se netrap, protože já v nich mám teď v tom amatérském boxu taky trošku bordel, protože... A za mě asi dobře, že to borce nenutí tolik schazovat a je to...